Čau, jmenuji Trasami a dneska je to další díl, druhý díl ze serveru GIID a dneska jsem se rozhodl těžit netherite, proto jsem se připravil na tenhle díl, že máme mega moc posteli, aby jsme mohli dneska zabíjet. Jinak dneska ještě bych vám chtěl říct to, všechno co se změní na tomhle serveru, všechny věci, co se tady změnily. Já jsem tady za tu kameru, jsem si, jak vidíte, už mám všechno diamantový, protože jsem tady těžil a těžil jsem tak 36 diamantů plus nějakých dalších blbostních, já nevím něco tady těch ironů, totiž jen mám 10, protože ještě jste vidíte, že mám netherite-ový a pořadu na netherite, když jsem na něm byl, nereálně jsem na něj nebyl. Koupil jsem se to od Jonak.cz za 15 diamantů, což fakt je výhoda teda celná. Ale co tady máme, tak ještě vidíte Silk Touch, takže tady ještě jsem stal nějaký iron pickaxe, takže tady máte video, jak mi ho dával. Takže, no co? Tady tento. Já mám plný inventář, jsem dělal. Efficiency jsem si přál. Hlavně fortune. A pak yes. Tady toto. Unbreaking, to mi vydrží dlouho. Yes, Silk Touch. To jsem chtěl, děkuji. Co ti dám? Pár diamantů. Takže jsem byl teda mega šťastný, takže za to velice díky. Ale jo, ještě vám chci říct, asi zmenu, že jsem na spawnu udělal nový shop, který není úplně shop, ale jenom pro ty začátečníky, což tady každý asi bude začátečník. Tak tady máme shop takový, že zdarma jídlo, že tady vysekáte a pak to musíte samozřejmě zasadit a pokud se vám ten shop líbí, sem hodíte diamantu. Líbí se mi ten shop a chceš pořádný, dej sem a dnej shop na server, takže pokud chcete pořádný shop, což bude můj, byl na předchozím serveru, byl taky nejlepší na Whitecraftiku, proto chci udělat znovu nejlepší shop, který bude úplně ve survivalu, fakt jako bude ve survivalu. Takže pokud jo, tak musíte tam hodit diamanty, ty, co jsou na serveru. Takže jo, teď je jediný, co z mě zbývá, tak si tady lénu do postele a asi můžu jít na netherite, co jiná nás bude teda čekat. Takže dobré, jinak jste se ještě všimli, že tady mám nový nether portál, který mi taky dál Jonak.cz, což vážně díky, že mi děláš strašně na začátku. Já už bych dávno byl ještě chci play 20krát, takže vidíte, že na tady máme krásný a jdeme teda do nedru, hezky pěkně, já jsem tam už jednou byl, ale ještě jsem vůbec netěžil, takže vidíte, zatím to takhle vypadá. Nedr ještě není žádné nedr travy, nic tady takového není, takže ještě tyhle jsou úplně začátky. A proto jsem se rozhodl, že teďkon třeba tady si uděláme cestičku dolů do podzemí a uděláme si, pozor, asi budeme na I12 a tam začneme dělat nějaký ty postele a nějaký ty bum. To si děláš legraci, co jsem to teď udělal za blbost? Já jsem mám teď chcípl, tyjo. Tady jsem prostě spadl, ještě pár centimetrů a už jsem mohl být v lávě, kámo. Pan úplně lucky, úplně pan je úplně lucky. Kašlu na to, asi budeme asi radši domů a dáme to někam jinam díru, protože jsem asi zjistil, že jsme asi na druhé části, jakože na druhé, pozor, jak to prosím to dělal. Že jsme nějak na výšení nahoře a potom pod náma ještě další část, takže tohle bude trošičku těžší, nevím, jak to udělat. Že se vrátíme teda do nedru a zkusíme to nějak tam pošefit, jak to teda uděláme. Já se bojím, že furt tady všude bude druhá část, to tak to bude těžký, ty jo. Budeme muset asi těžit potom dole, asi se tam už potom nevrátím, ale to nevadí na to těžení. Takže asi jdeme dolů, nebo vás vůbec s tím zdržovat těma začátkama na I12 a jdeme se podívat, až bude na I12. OK, jsme na I12, jak vidíte. A teďko my se mohli normálně takhle dopředu teda. Vidíme, že tady ještě nějaká jeskyně, nevím. A zkusme tady teda kopat trošku dál, aby jsme byli trošku nějak v podzemí. Dopředu tak nějak, zase nechci odpalit svůj postel. Takže teda jdeme tady dát před sebe blok. Jdeme tady postel, nějak. Wow, trošku mě to zabolelo, trošku jsem se lekl, ale vidíme, že tady... Netherite! What? Oh, what? První obochnutí netherite! To si děláš, legraci, já mám takové laky! Já vám říkám, nikdy v životě se mi nestalo, že jsem měl po prvním bouchnu, já jsem vždycky, to si, ne, to si děláš, klidně vám tady koukněte se na achievement, že to jsou úplně první achievementy, to si děláš, enchant the debris. Vidíte, že to není vůbec fake, že jsem to tady vůbec nedával, to je úplně, what? To si děláš, legraci, guys, hoďte tady co nejvíce lajko, taky odvrdočka, to zapomněl říct na začátku, za takové laky, jakože dva enchant the debris, very good s tím. Nemám vůbec nějaký fire resistance, takže to je trošku nebezpečný, ale jinak já jsem, že je very good pro první výbuch. Hezký. Co tady další tady lávat, jo, pozor. Protože budeme se teď dávat fakt pozor. Nic tady není, ok, jdeme dál. 3, 2, 1, teď. Was. Nic tady teda není, takže jdeme na další výbuch. Takže 3, 2, 1, teď. Doufám, že tady něco bude. Nic tady teda není, aha. Tak já jsem si, že asi ta pravda s pravdou, že vážně už nemám štěstí, tak asi bude pravda, jo. Bojím se o tom, teda.
Pojď, něco tady měj, nic tady není, ach jo. Hej, víte co, já zkusím dělat dvojitý výbuch, jo, takže, aby to bylo trošku zajímavější, dáme tady výbuch, a potom tady dáme výbuch a potom tady vepředu dáme výbuch. Bude to takový trojitý výbuch, takže tady první dáme sem. Takže jdeme na to, že jeden výbuch a tady máme trojitý úvod. Wow, takže hezký trojitý výbuch, nic tady není. Je tam nějaká láva. No a že jaký netherite, byl to trojitý výbuch, měl tady být něco. Nic tady není, ach jo. Bum. Jako lidi, abych vám věděl, tak že na ní musí být dva výsledky, které nesmí být. Nesmí tady být Blackstone a hlavně, když nemáte Fire Resistant, tak je výhodnější dělat někde, kde neslyšíte lávu. Třeba teď jsem slyšel a pozorně, že já se neslyším, takže teď bychom tady mohli dát postel, blok, boom. Doma, že tady něco je? What, tady pozor, tady je lava, pozor, to se sem poje. Myslel na poslední chvíli, hlavně jsem se kam Minecraft disky po výbuchu, ale jinak tady asi nic není, takže jdeme teda dál. Boom. Bang. Yes, netherite, už jsem si myslel, že tohle video budu ukončovat, že už to natáčím 20 minut. No tam není jeden, prosím tě, pokud je tam jeden, tak fakt mě naštveš, jakoby, fakt mě naštveš. Takže jdeme teda na, tady jdeme na netherite, prosím mě, něco tam měj. Ještě něco zatím, jo, ještě něco zatím. Takže jdeme tady zničit první netherite. Pojď mi krásně do ručičky, krása. Ne! To si děláš, legraci! On se udělal clearlake v tu dobu, jak se zničil netherite. Až za druhé to byl jeden netherite. Tak mám úplně chuť napsat technikovi, ať mi dá netherite, protože já se úplně v tu jednu chvílku, tu jednu setinu, jsem zničil netherite. Brink, boom, boom, bram, drum, dum. A dále těžíte, já už vidím, já už tady fakt dlouho dělám, už tady mě zbývají poslední postele, takže jak vidíte, už tady poslední výbuch, nebo poslední, prostě mezi už posledníma výbuchama. Jinak ono se zřejmě máte vyplou kameru, už tady fakt jako dlouho natáčím teda. Už to není ta krátká doba. Takže já tady jdeme dál. Jak jsem se za tu dobu, jak tady furt těžím, tak se skroučím jako že speed bridge, jakože zkouším nějak speed bridge, i přes lávu samozřejmě ne, ale normálně se snažím nějak dělat speed bridge, jakoby. Takže aspoň se za ty netherite nějak něco naučím, když z toho budu mít tady jenom dvě hovínka, dva netherite. Jdeme dál na další postel. Ok, tady už není Blackstone, jdeme se tady dát teda krásnou postel, tady dáme hodně sem a bum. Nic tady teda není, ok. Takže jdeme na další výbuch, 3, 2, 1, bum. What, tady jak to spadly ty štěrky, ale nic tady zase není. Hezky pěkně, tak to se mi povedl teda speedrich, bylo fakt hezky povedený. Teda jdeme na další teda. Bum, krása, nic tady. Ne, pomoc. What, to jaké laky jsem měl. Tady nade mnou byla láva, tady nade mnou, chápete? Ale já si tady přes tu lávu nevidím žádný netherite, ok? Tak to se mi jako trošičku nepovedlo, to jsem nečekal. To je vracení, cesta domů, to bude trošku těžší, protože tady furt někde okýkuju, že tam láva, tak já musím na druhou stranu, protože já fakt nemám vůbec fire resistance a co prostě mám dělat. Takže asi jsem tady nějak to okrojil, jdeme asi na další, musím trošku fakt jako poslouchat, jestli tady není láva, tam to asi byla fakt chyba. Pamatuju si doteď příběh, jak jsem jednou hrál Survival a prostě já jsem vykopal jeden prostě tady ten nedrak. Tam prostě zatím byl netherite, jakoby já někdy mám štěstí, někdy ne, jakože what? Právě se o tom povídáme a jo, tady mám netherite. Ono to je hodně lepší než, ne, ozor, všechno tady si tady není dobrý. Clearak tady žádný není, takže aspoň tu klídečku vytěžíme. Mohli jsme mít 4, ale jako what? Další! Ne, hezky pěkně, já jsem si říkal, že asi to pryč, man. Běž mají, než tady dělat nějaký ty postýlky, ale mám tady druhý krásný enchanted debris, tak bych to řekl správně. Okej, jdeme si asi dát další, pokud to vážně dáme postel, tak tady asi nějaký velký nález. Asi tady nic není, okej, tak to jsme měli asi moc velké štěstí takhle na začátku, když jsem to... No, tak to jsem asi zariskoval, já jsem už myslel za flex s tím, že já mám speed bridge, ale fakt ještě nejsem dobrý. Prosím tě, už je něco buď. Ink. Uvidíte, jak ty chci vrešť skoro furt, jinak vypadal jste keep inventory. Takže se ti neuloží inventář. Já nevím, proč furt to mě dám. Já tady jsem mezi lávama, koukej, já nemám vůbec fire resistance, furt tady mezi lávama, už na mě spadla málem jedna láva, pešně nad sebou. Potom podívej na video, až vyjde tady tohle. A přežil jsem všechno. Ani jenom se nechci půl. A abych ti řekl, tak za celý ten server jsem ani jenom nechci půl, takže
Teď mám laky. Ale už nám teda lidi chybí 3 postely, chápete prostě. Hej, tak ještě takovou zprávu pro mě StartMate. Připrav se, že asi budeš muset dělat strašnost miniatur, protože asi mě strašně ten server baví. A víš, jak to bude. Takže pojďme, 3, 2, 1, bum. Děkuji, že škola mě lehce omezuje, takže... To tady, to je to je velký. Baví. What? Netherite! Yes! Ukáž přes kontrolu, že není nějaký clear lag, není. O teď prostě při každém netherite tu kontrolu clear lag a mám tu easy netherite. Mně připadá, že za celý tyhle postele, jsem našel jenom 2 netherity a normálním bridge minem jsem tady našel ostatní netherity. Poslední postel v tomhle videu, takže si to tady mám užít 3, 2, 1, my stát mi to, co na to řekneš. Takové ticho ty já, ani nejvíc, co skoro dělám. Ach, sípo! Jak vidíte, tak máš, takové, řekni k tomu něco, máš hezké štěstí? Já fajtím někde před mobu naraz, to pomoji. Máš štěstí? Mám štěstí, no, že jich jenom 10. Tak dělám tady poslední bůh. Takže vidíte. Jo, já tady nemůžu ani nic udělat. Okej, okay, okej. Okay. Zastavit. Hej, já mám asi dotěženo. Stavit, jinak nemůžu ani pracovat, nemám ani, jo, asi mám. Já jsem asi tak dotěžil netherite, protože už tady nemám žádné postele, možná bych mohl brečmenit, ale to už prostě, to už by byla nuda, chcete vidět bum bum, já vím, že to teď říkáš, ale jdeme teda asi domů. Jediné, co můžu dělat, tak je home. A jak vidíte, jsem tady doma. Já mám 2 srdíčka a běhám tady po nedru. Co to je za nápad? Ne, gasne. Já se tady chci jít než po druhé. V tomhle videu, za celou dobu, co tady seš, tak sežom tady 5 minut a tady chci jít než 2x. To je Minecraft, ale já Mr. Mate to chci dát 20x za video. Když se to hráte, tak je to i bezpečnější než tohle. Hej, okej, já tady ještě dotočím teda. Takže guys, teďka jsem teda doma, hezky, pěkně. Tady máme 7 ancient debris a asi jediné, co uděláme, tak v peci si to hezky vypečeme. Takže let's go, jdu si teda uklidit inventář těch 1000 nedraků. Ale co nás zajímá nejvíc, tak je nether scrap, doufám, že mám nějaké zlato. Jo, tady mám 4 zlata, já jsem se neměl dělat tam. Jsem se neměl dělat z Golden Apple, takže nechceš mi dát Mr. Mate nějaké zlato? Menči? Že vidíte tohle bohatství a proto omlouvám se, beru si tak 60 zlata, já si myslím, že si to nevšime. Ano, zlato je několikrát k ničemu, takže... Mr. Mate tady chci po druhé. Nether scrap se za tu dobu, co jsem tady vzal zlato, neukradl, jsem se ho půjčil, tak jsem se tady vypekl nether scrap a teď si uděláme hezký netherite a přemýšlím, jako z čeho bychom si udělali. Asi tady mě zbývá ukáž. Ne, mě zbyl jeden netherscap, aby jsme mohli mít další netherite. Tak si teda uděláme asi, co přemýšlíme, co uděláme asi z nether. Asi uděláme meč, jakoby. Meč asi je důležitější, tady uděláme, vezme ten diamond meč a tady vezme netherite a máme tady netherite-ový meč a já si myslím, že pro dnešní video to je všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo, natáčím tady 40 minut a takže jsem hodí like. A odběr se čekem, ať neudou žádné videjka ze serveru GIID, nejlepší název. Takže jo, mějte se krásně a čus.